Krásné odpoledne. My jsme na vás dvě. Prezentaci jsme si rozdělili, takže já budu trochu teoretizovat a vysvětlovat pojmy. A na Karle bude pak ukázat příklady a má připravenou úplnou smršť. Takže hnedka na začátku skraje prezentace bych ráda ještě zopakovala vlastně tři pilíře. Lidé, využití a prostředí, co popisovala Jana Říhová na začátku. Řazení těchto třech pilířů, na kterých stojí zahrada hrou, není náhodné. Je to na jednu stranu vlastně řazení podle důležitosti a na druhou stranu vlastně ty pilíře jdou po sobě tak, jak jdou tyhle ty vlastně procesy, že to tak nazveme, za sebou v vlastně fyzické proměně. Takže pokud vy vlastně se chystáte na rekonstrukci nebo proměnu své zahrady, tak vlastně nejdřív potřebujete mít komunitu, lidi, kteří vám s tím pomohou a kteří vlastně za vámi budou stát a budou spolupracovat. Potřebujete vědět, jak zahradu chcete využívat a budete využívat. A vlastně, když znáte tyhle ty dvě věci, tak teprve můžete sestavit kvalitní zadání k tomu, abyste mohli pracovat na nějaké rekonstrukci a proměně toho prostředí. Když vlastně se na zahradu podíváte, na tu svoji, kterou máte, tak když se podíváte bedlivým zrakem, tak můžete přijít na to, že ta zahrada je vlastně krásná, že tam věříme v to, že každá zahrada má nějakou svoji charakteristickou věc, atmosféru, prvky, které jinde nenajdete a jsou vlastně typické a charakteristické pro tu vaši zahradu. A tohle to jsou příklady z vlastně už proměněných zahrad, vlastně před rekonstrukcí a určitě tam vidíte zajímavé prvky, které stojí za to nějakým způsobem vyzvednout a které mají potenciál. A vlastně naše prezentace je nazvaná jasně, ale nejdřív jsme chtěli říct jednu hrozně důležitou věc, že vlastně každá zahrada je skvělá, protože ji máme, což vůbec, ale vůbec není samozřejmostí. Vůbec tomu nemusí být tak, protože vlastně z našich zkušeností, cest do zahraničí, konferencí, exkurzí, návštěv, tak víme, že děti vlastně u nás se mají moc dobře, co se týká rozlohy zahrady a toho, že tam je nějaká zelená plocha, nějaká zeleň, kterou mohou využívat. Protože nemá cenu to rozvádět, nemáme na to prostor, ale vlastně Masarykovi vděčíme za to, že každá zahrada, školní zahrada vznikala s tím, že každá školka, každá škola vznikala s tím, že tam je ta zahrada, právě zelená plocha pro každé dítě. A vlastně, když se budete dívat na svoji zahradu, pozorujte, jak na ní fungujete vy, jak na ní fungují děti. Vlastně na základě těch zkušeností, co máme, tak jsme pozorovali, že zahrady, které byly třeba měly nákladné řešení, nebo které byly vlastně úplně jednoduché, nebylo tam nutné nějak velmi investovat, tak každá fungovala jinak a to kvalitní fungování zahrady vlastně nebylo závislé na té počáteční investici nebo na tom, kolik se do té zahrady investovalo, ale vlastně to fungování záleží úplně na něčem jiném. Takže když jsme sledovali ty zahrady, které fungovaly velice dobře a kde dobře pedagogové pracovali s dětmi, děti se to tam užívali, tak měly tři společné znaky, co se týká toho prostředí. A byly to zahrady inspirativní, funkční a udržitelné. Ještě než si vysvětlíme ty pojmy, tak bych chtěla vlastně zdůraznit to, že nejde o ten vzhled, že často ten vzhled bývá jenom ta kulisa, vlastně, za kterou se skrývají ty hlubší věci, to vlastně využití, komunita, spoustu těch věcí. Takže my bychom chtěli skrze tuhletu přednášku vlastně vám rozšířit ten pohled nebo prohloubit, abyste viděli i ty věci, které zprvu nejsou až tak třeba viditelné. První pojem, zahrada inspirativní. Můžete si říkat, proč by měla být zahrada inspirativní, nebo jak to vypadá, když se zahrada inspirativní. My si myslíme, že je to taková zahrada, která rozvíjí kreativitu a nabízí dostatek podnětů. A to nejenom pro děti, ale i pro vás, pro pedagogy. A týká se to, jak tady padlo už vlastně činnosti řízené, neřízené, tak vlastně všeho, co se na té zahradě děje. A vlastně, abych to vždycky vysvětlila na nějakém příkladě, jak to myslíme, tak tady je už několikrát opakovaná zahrada arabská, myšel arabská a příklad kutiště.
oblíbený. Je to vlastně velká písková plocha, na které jsou různé věci, které se zahradou zdánlivě nesouvisí. Když tam přijde dospělý člověk, může si říct, že trochu nepořádek třeba, ale vlastně jakmile se do tohoto prostoru dostanou děti, tak je to absolutně pohltí. Vytváří si tam vlastní světy, budují tam cokoliv, každý den něco jiného, každou chvíli tam vidí něco úplně jiného za těmi stejnými věcmi, přibývají tam ty prvky, jich tam spousta. A když vlastně bych to měla srovnat s něčím, s nějakým prvkem, který je předem definovaný, předem určený, tak když jsem měl nějaký autíčko třeba, tak projedu si zahradu jednou, dvakrát, třikrát, autíčko je moc hezký, tak si projedu po třetí, po čtvrtý, po desátý, ale jakmile mám ten prostor už vlastně proskoumaný, tak už nemám potřebu tam jezdit dál, už vlastně nechci jezdit. Takže aha, autíčko mě nebaví, protože autíčko rovná se jezdí. Ale jakmile mám takhle vlastně nedefinovaný prostor, kde si můžu dělat cokoliv chci, cokoliv mě napadne, tak mohu rozvíjet fantazii, zapojuji mozek, zapojuje se vlastně kreativita dětí i těch učitelů, co vlastně tam nabízí, co je tam možné. Takže vlastně tenhle ten prostor, na tom jsme chtěli ukázat, co je toto, co je ten rozvoj kreativity a ten dostatek podnětů, protože tady jich je přehršel. Tak, teďka ty příklady. Tak, už jsme se dozvěděli, co to je inspirativní zahrada a proč by měla být inspirativní. A na mě bude teďkom vám říci, jak takovou inspirativní zahradu vytvořit. My jsme si tady s Evou, když jsme připravovali naši prezentaci pro lepší představ, pro vlastně lepší přehled, jsme si dovolili jednotlivé příklady rozdělit do 8 skupin. A ty jednotlivé skupiny jsou řazeny vlastně od těch nejjednodušších po ty nejsložitější prvky. A na závěr naší prezentace pak pochopíte, proč. Jako první skupinu, nebo jako první příklad, který bych tady chtěla zmínit, je volný prostor. A to z jednoho důvodu. Protože volný prostor vnímáme jako to nejdůležitější, co na každé školní zahradě může být. A z vlastní zkušeností víme, že pokud se pustíme do rekonstrukce zahrady, tak velmi často jako první z těch zahrad mizí volný prostor, který je zastaven celou řadou prvků. A je to strašná škoda, protože ten volný prostor vám umožňuje téměř cokoliv. Samozřejmě výhoda je, když máte volný prostor, který je vlastně tvořen trávníkem nebo loukou. Ale nebojte se ploch, které jsou zpevněné. Pokud máte v zahradě dostatek zeleně, tak i zpevněná plocha, asfaltová, betonová, vám může přinášet celou řadu podnětů, se kterými můžete vlastně v rámci vlastně zahrady pracovat. Vždy je velice důležité se na to pohlídnout z pohledu odstranění betonové nebo asfaltové plochy je vždycky strašně nákladné a vždycky je lepší ty peníze investovat do něčeho jiného a vlastně s tou zpevněnou plochou můžete pracovat úplně stejně jako s trávníkem. Máme v našich projektech dvě školní zahrady, které vlastně měly relativně velkou zpevněnou plochu a vlastně v obou dvou případech ta zpevněná plocha byla zachována, mírně poupravena, ale dodnes skvěle funguje. Ta zpevněná plocha má mnohem, může nabídnout třeba další činnosti, které třeba na tom trávníku nemůžete dělat, jako jsou třeba různé výtvarné počiny a podobně. Ten volný prostor se může stát po nějakou dočasnou dobu prostorem zastavěným. Může tam vzniknout nějaká dočasná instalace, jako tady ve školce v mateřském v Českém Brodě, kde vlastně děti ve spolupráci s učiteli a rodiči si na tom volném prostoru vytvořili vlastně vesnici a ta vesnice tam byla asi měsíc, takže vlastně tam vznikl úplně nový prostor pro děti. Takže ta otázka, která tady padla před chvílí na kolegyni, jestli vlastně, jak by často měla probíhat ta proměna, tak tohle může být jeden z příkladů té proměny.
Tak, další skupinou příkladů jsou prvky vegetační. Je tady myšleno prvky, které na té své zahradě máte, jako jsou keře, stromy, les, terénní nerovnosti, a které by bylo super, kdybyste vlastně využili. Tady jenom pár příkladů, jak můžete pracovat s keři, s živými ploty, kde stačí třeba vlastně vystříhat tunely, vyvětvit keře, využívat stromy. Mezi stromy můžete natáhnout různá lana, zavěsit houpačky, natáhnout vlastně plachty, na kterých se dá kreslit. Zase les, zase volný pohyb dětí, využívání terénních modelací. Ty terénní modelace, které v zahradě máte, můžete využívat přirozeně, anebo do nich můžete umístit jednoduché prvky, vlastně, které zase změní možnost využití toho prostoru. Další skupinou jsou přírodní materiály. To je skupina, která už příkladů, které už nejsou běžné na té zahradě. Mohou být, ale nemusí být. Ale právě když se pustíte do nějaké té obnovy a v rámci toho svého, v rámci zpracování projektového záměru si vytvoříte nějaký projektový tým a nabalíte na sebe partnery, tak vám velmi často mohou vlastně zahradu obohatit o tyto prvky. A těmi prvky mohou být různé kmeny. Jako tady například mateřská škola v Kolodějích získala asi 500 let starý dub ze zámecké obory a tady ve spolupráci s výtvarníkem vlastně došlo k úpravě toho kmene v herní prvek. Nebo je můžete ponechat jen tak, aby děti mohly pozorovat vlastně ten přirozený rozpad toho dřeva. Nebo je můžete zase opracovat a mohou sloužit jako lavičky nebo jako průlesky. A nebo pak už sofistikovanější prvky, kde do velkých kmenů třeba vyvrtáte díru. Tak. Pak to můžou být různé větve, kterými různě můžete pracovat, věšet je vlastně na stromy, dělat z nich různé konstrukce, stavby. Nebo jenom takovéhle jednoduché prolézačky. A jsou to prvky, které zvládnete udělat sami. Jsou to prvky, které jsou variabilní a opět mohou tu zahradu proměňovat. Jsou to prvky, které nemusí být nákladné, protože velmi často právě ve spolupráci s těmi partnery se vám je podaří získat zadarmo, jako to bylo ve všech příkladech, které tady máme. Opět, jednoduše zařízená kuchyňka ze špalků. Tady v mateřské škole Uranie si ve spolupráci s rodiči udělali prolézačku. Můžete použít i kámen, máte-li blízko stylom a daruje vám ho. Nebo jako Lukáš Gavlovský ve Sluščicích našel kámen, ze kterého udělal skluzavku. Velmi dobrým prvkem, se kterým můžete pracovat v zahradě, je zemina. Zemina se dá také velice snadno sehnat, anebo na jedné straně zahrady uberete a na druhé přidáte. Jsou to relativně jednoduché prvky, které jste schopni zvládnout za relativně malé náklady ve spolupráci s rodiči a partnery školy. Dalším vlastně skupinou příkladů, které vnímáme, že jsou velice důležité, aby v rámci zahrady byly, jsou skrytá místa. Skrytá místa pro děti. Jsou to ty prostory, kde mají děti pocit intimity. Tu intimitu těm dětem může vytvořit pouze vysoká tráva, zarostlé křoví, živé ploty, trošku rozvolněnější prostor, ale i v tomto prostoru ty děti ten pocit intimity mají. Tady to je už takové divočejší. Stromy mohou dětem poskytovat úkryt. A nebo, jako udělali tady v mateřské škole arabské, část vlastně toho prostoru obestavili plotem a vlastně vytvořili jim tam takový domek. A nebo to mohou být různé domečky, ale jsou to určitá skrytá místa, kde vlastně ty děti mají ten pocit té své intimity. Tak. Další skupinou prvků jsou tvořivé prostory. A asi jako to nejzákladnější tvořivý prostor je pískoviště. Má ho skoro každá školka a víte, že pro děti to je unikátní prostor. Ale to pískoviště se může proměnit v blátoviště. Nebo nějaká dopadová plocha herního prvku se může rozšířit a vznikne nám tam takovéto obláskoviště, kameniště.
Co je velice důležité, jsou volné materiály, o kterých tady mluvil přede mnou David Dvořák. Jsou to materiály, které vlastně děti mohou pozbírat na zahradě a mohou si z nich na těchto prostorech, třeba na pískovištích, různě tvořit. Pak to mohou být opravdu určené prostory k těmto aktivitám, jako už tady bylo mnohokrát zmiňované kutiště. A tady je zase ještě práce s těmi volnými materiály. Když dětem dáte vlastně ten prostor, tak oni si z nich postaví téměř cokoliv. Tady jenom některé příklady, co děti vlastně sami dokážou. Já bych tady chtěla jenom říci jednu věc. U těch tvořivých prostorů, už o tom mluvili zástupci mateřské školky arabské, je velice důležité, aby tam fungovala nějaká pravidla. Takže když jsou tam nějaké materiály, které se používají, tak by ty děti měly být naučeny je vracet na ta místa, odkud se je brala. Když si na kutišti dohraju, tak ty zase materiály rozstřídím. Tak. Další prvek, který vnímáme jako velice důležitý, jako prvek, který vlastně může vytvářet ty inspirativní zahrady, je voda. A můžeme začít zase od těch nejjednodušších, a to voda dešťová. Nebojte se děti pustit ven, když prší, protože taková kaluž může být úžasný herní prvek. Sníh. Pouhé zalévání je alespoň nějaký kontakt s vodou. Pítka. Dejte dětem prostor, aby vlastně nalévali do nádob vodu a mohli pozorovat třeba ptáky. Obyčejný sud, kde sbíráte dešťovou vodu. Opět, možnost pracovat s tím, jak vlastně funguje koloběh vody, jak je voda vzácná, jak si s ní musí šetřit. To jsou ty prvky jednodušší. Pak jsou to samozřejmě prvky, které jsou už náročnější, protože jsou to prvky, které vyžadují už třeba pitnou vodu. To jsou různé kohoutky, které mohou sloužit jednak na zalévání, ale jako pítka v zahradě, pumpy. Hodně škol, které jsme realizovali, má studnu. A vlastně tady v mateřské škole Kolárova se koupila pouze pumpa za 3500, truhlář na to udělal poklop a máte úžasný herní prvek do 5000 korun. Tady byl o něco složitější prvek v mateřské škole Arabská, kde se rozhodli udělat zemní vrt, protože tam třeba studnu neměli. Pak to mohou být už složitější prvky, jako jsou různé vodní prvky, jako je tady systém korýtek, jako jsou jezírka, mlhoviště. Tyto prvky jsou velice nákladné, jsou náročné na údržbu a vždy jejich pořízení je velice důležité zvádět z hlediska poměr cena výkon. Je důležité u těchto prvků se dívat na to z pohledu, kdo se o ně bude starat a jestli budu mít peníze na to, abych se o ty prvky mohla starat. Předposlední skupinu, kterou jsme zahrnuli do naší přednášky jsou takzvané předurčené herní prostory. To jsou prostory, kde si děti mohou hrát na dospělé. Takže to mohou být různé domečky, týpí, kde vlastně ty děti můžou bydlet, obývat ten prostor. Ale kuchyňky, kde mohou vařit, zatím z žádných školek, které máme podpořené, ještě pec nemáme, jako mají tady v Drážďanech. Ale myslím si, že v průběhu příštího roku se jí dočkáme v mateřské škole u Uranie, kde vlastně také pěstujou tam obilí, to si vypěstujou, namelou si ho dneska, ale ten chleba si ještě neupečou, ale počítáme, že v průběhu příštího roku už ano. Pak to mohou být různé dílny, které vlastně na té zahradě mohou vznikat. A poslední skupinou jsou herní prvky. Je to samozřejmě ta skupina, která je vám velice známá. Patří do této skupiny prvky typizované, takové ty běžné, které vlastně najdete, které jsou vlastně všude kolem vás. Ale mohou to být i prvky atypické, se kterými vám někdo pomůže. Jsou to prvky, které jsou náročné jak na realizaci, čas, energii, kterou do toho musíte vložit. Je nutné si přizvat v tuto chvíli už odborníka, protože jsou to prvky, které vyžadují mít certifikát. A jsou to prvky, které jsou finančně nákladné, ale nejenom při tom pořízení, ale i při té údržbě a následné udržitelnosti. Tak pokud se rozhodnete do té zahrady dát i tyto prvky, mělo by jich být samozřejmě méně vůči těm prvkům, o kterých jsem mluvila v předchozích bodech. Tady vidíme některé atypické prvky, které zase mohou nabízet dětem třeba širší využití, než jsou prvky typizované. Jenom nějakých pár příkladů. Nezapomínejte na relax. Tak. A na závěr moudro, rada. Úspěch
tkví ve vhodné a citlivé kombinaci a střízlivém odhadu. Tak, teďka jsme si vysvětlili, co to je zahrada inspirativní a přejdeme k tomu. Tak. Co znamená zahrada funkční? Pojem funkční se může zdát jako banální, že přece je jasné, že zahrada musí fungovat. Co na tom jako je k řešení? Ale jaké jsou ty parametry, vlastně podle kterých posuzujeme, jestli zahrada funguje správně nebo ne? Jak to vypadá, když je zahrada dobře fungující? My si myslíme, že každá zahrada je jedinečná. To znamená, že vyžaduje individuální přístup, protože vlastně i každá školka má svůj individuální přístup k dětem, ke vzdělávání, ke školnímu programu. Takže vlastně si myslíme, že by zahrada měla vznikat na míru potřebám dětí i vás, pedagogů, vlastně na míru všem uživatelům. Ten individuální přístup je důležitý i vlastně ohledně prvků, které by vám měly pomáhat tu zahradu využívat prakticky a logicky a měly by vám vlastně pomáhat tu zahradu využívat i z edukativního hlediska. To znamená, že by vám měly že by vám celá zahrada měla pomáhat vlastně ve vzdělávání a v práci s dětmi. A neměla by pomáhat jenom z toho praktického hlediska, ale i vlastně v tomhle tom. Zase, jak to myslíme? Tak my jsme si zase pro lepší představu ty prvky nebo ty příklady, o kterých tady budu mluvit, rozdělili do dvou skupin. První jsme nazvali provozně funkční. To jsou takové prvky, které by vám měly zlepšit využitelnost té zahrady. To je vlastně vůbec to prvotní, na co byste se při té obnově měli koukat. Jestli ta obnova povede ke zlepšení využitelnosti té zahrady. Já tady nebudu mluvit o věcech obecných, typu vstupy do zahrady, celkové provozní vztahy v zahradě, vztah k orientaci vůči světovým stranám. S tím vám vždycky poradí architekt a je to mezi vámi a architektem. Já tady budu mluvit jenom o takových těch základních prvcích, abyste si dokázali představit, co myslíme tím provozně funkčním. Už o tom tady mluvil přede mnou David Dvořák, který vlastně říkal, že vlastně tím, že nechali na té zahradě vystavět stůl, se jim vlastně ta zahrada nebo ta využitelnost té zahrady se jim výrazně zlepšila. Protože vlastně nemuseli stoly přinášet, už ho tam mají trvale a přináší pouze jenom ty věci k těm určitým aktivitám, které tam chtějí dělat. Stejně tak mohou sloužit ty terasy, jak o nich mluvila Dana, teď bohužel jsem zapomněla příjmení, která vlastně říkala, že těmi terasami se rozšíří vlastně ta plocha té učebny. A toho využili hodně právě třeba tady v Don Bosku, kdy oni mají malou tělocvičnu. A vlastně ta tělocvična se rozšířila o tu terasu. Takže ty děti v těch přezůvkách nemusí se ani zouvat z bod, takže tam je vlastně odpadá tato aktivita. Vlastně vyběhnou na ty terasy a dělají tam ty aktivity, k čemu jsou ty terasy určené. A ten prostor vlastně té učebně se zvětšil a vlastně ta učebna se stala součástí zahrady. Tady další příklad, například z arabské. Opět, rozhodli jsme se, že chceme s dětmi ve školce spát venku. Potřebujeme nějaký prostor, který nám k tomu bude sloužit. Velice dobré je také myslet při obnově zahrady, jestli by nám v té využitelnosti nepomohlo nějaké technické zázemí, jako jsou například toalety, pítko, elektrika. To jsou všechno věci, které třeba mohou zlepšit využitelnost zahrady. Vždy je velice dobré uvažovat také nad takými prvky, kde budete věci skladovat. Zejména třeba v případě, že pracujete nebo chcete s těmi dětmi pracovat a nechcete třeba věci přenášet stále zevnitř ven, tak můžete mít nějaké prostory, kde ty věci máte uskladněné. Ohniště, kompost, celá řada vlastně těchto prvků, které povedou ke zlepšení využitelnosti zahrady. Velice důležitým tématem, na kterým byste se při té obnově zahrady měli vlastně zamyslet, je, jak je tu zahradu možné využívat v rámci toho dne, protože jsou zahrady, které nemají stromy, jsou to třeba nově založené zahrady a vlastně jsou to zahrady, které jsou jižní, takže jsou plně osluněné, tak je důležité řešit otázku stínu, aby vlastně ta zahrada pro ty děti byla použitelná. Zase několik příkladů.
Další skupinou prvků, o kterých budu mluvit, jsou prvky edukativně funkční. Oni samozřejmě, tyto skupiny se prolínají, ono to nejde úplně striktně oddělit. Ale takovým edukativně funkčním prvkem, příkladem prvků jsou venkovní učebny. A tady zase ty venkovní učebny mohou mít několik podob. Mohou to být jednoduché tabule, které mohou být také klasické na kreslení, ale mohou to být různé magnetické tabule, se kterými se pracuje, nebo to mohou být různé formy venkovních učeben. Zase tady záleží zase na tom, jaké máte finanční možnosti a zase poměrce na výkon, jak si představujete vlastně tu zahradu v rámci školního vzdělávacího programu využívat a jaké aktivity chcete přenést ven. Zda vám bude stačit obyčejná tabule, nebo zda budete potřebovat nějakou venkovní učebnu. Velice dobré je třeba se zamýšlet, pokud máte takový školní vzdělávací program, na to, že spousta aktivit se dá odehrávat venku, jako jsou divadla, různé akce, kde vlastně mohou vznikat nějaké prostory, které mají charakter amfiteátru. Tady je vlastně amfiteátr, který využil svah, přirozený svah v mateřské škole na Výšinách. Když jsou akce, tak to tam slouží jako divadlo, ale třeba přes den se tam děti mohou učit, anebo tam také cvičí. Tak, další skupinou takových prvků je práce na zahradě, takže zase různé formy pěstování, těch způsobů je zase nespočet. Zvířata. Zase můžete vlastně pracovat od těch nejjednodušších živočichů, ptáci, vodní živočichové, savci. Záleží zase jenom na vašich možnostech a vaší odvaze. Co se týká toho edukativně funkčního přístupu, mohou být v té zahradě uplatněny prvky, které vlastně navazují na speciální potřeby školy, jako tomu bylo například v mateřské škole logopedické Don Bosco, kde všechny prvky vlastně vycházely z dlouhých složitých jednání s logopedem a každý prvek vlastně slouží k logopedické výuce. Mohou to být prvky hudební, mechanické, prvky vlastně, které dětem vysvětlují principy fyziky, přírodních zákonitostí, optiky, výtvarné výchovy a podobně. Už o tom mluvila Eva na začátku, já to ještě jednou zdůrazním. Pozor, aby estetika nepřetlačila funkčnost. Funkčnost je vždycky to, co je na té zahradě nejdůležitější. Tak. Vlastně třetím důležitým pojmem byla udržitelnost. Jak vypadá zahrada, která je udržitelná? A vlastně my si myslíme, že je to taková zahrada, která používá prvky, které se dají nějakým způsobem recyklovat. Prvky nebo materiály. Je to zahrada, která se vlastně nad tématem recyklace zabývá, jak vlastně v tom stavu tady a teď, co na zahradě mám a mohu použít dál. A i vlastně v tom stavu, když chcete něco navrhovat, vzniká návrh, tak vlastně se zamýšlíme i nad tím, vlastně, jestli ty prvky, které tam navrhujeme, můžeme pak třeba někdy znovu využít nebo využít jinak, jestli je můžeme obnovit a tak. Vlastně řešení udržitelné zahrady by mělo být jednoduché a kvalitní, protože když takové bude, tak se vám bude snadno udržovat. A vy budete schopni tu údržbu provádět vlastně své pomocí a s pomocí celé komunity. Proto je vlastně tam ještě zdůrazněný sociální aspekt udržitelnosti. O tom vlastně tady taky byla už řeč, že jakmile vlastně si kolem zahrady nabalíte spoustu lidí, nebudete to jen vy, děti a rodiče, ale také architekti, odborníci, další specialisté, partneři v různých podobách, tak vlastně budete mít skupinu lidí, která vám kdykoliv bude chtít pomoci, pomůže vám, bude mít k té zahradě úplně jiný vztah a všichni dohromady budete chtít, aby ta zahrada fungovala nejenom teď, ale aby fungovala i v budoucnu. A to, že bude fungovat i v budoucnu, souvisí i s posledním bodem, kterým je variabilita, že vlastně vy si i tím soběstačným přístupem budete schopni během nějaké doby tu zahradu obměňovat, obnovovat, všechno své pomocí. Abych vlastně tuhletu složitější kapitolu vysvětlila, tak jsem si vzala na pomoc dva obrázky zase z mateřské školy Arabská.
Tohleto, na tomhletom obrázku vidíte centrální prostor po proměně. Původně tady v tomhletom prostoru bylo jezírko, spíš jezero, vlastně velká vodní plocha, a kterou nebylo úplně možno využívat. Vlastně to, ten poměr cena, výkon, efektivita nebyl úplně dobrý. A vlastně pak společnými diskuzemi s odborníky mezi pedagogy se zjistilo, že vlastně tenhle ten prostor je klíčový, že je centrální, je vlastně v těžišti. Dají se tam vlastně cílem bylo vlastně vstupovat do tohoto prostoru, byl tam potenciál toho, že se v něm mohou všichni potkat. Takže společným řešením bylo zachovat vodní prvek, který je pro děti jako magnet, v takové míře, která bude pořád ještě nějakým způsobem efektivní, využitelná pro děti, přitažlivá a zároveň bude úsporná a udržitelná, protože vlastně udržovat něco takového je úplně něco jiného, než udržovat obrovský jezírko. Takže vlastně ta udržitelnost je v tom, uvědomit si na začátku, jaké jsou pravé potřeby, co opravdu potřebuji já jako pedagog, děti, vlastně jako uživatelé, a do jaké míry jsme schopni to udržovat a navrhneme takové řešení, které je pro nás všechny vyhovující a jsme schopni své pomocí vlastními silami se o to starat. Pro ještě dovysvětlení druhý příklad, také z arabské, to je chýšový domeček. Vlastně když i vy se osobně budete zabývat proměnou své zahrady, tak jak už tady padlo, zákoutí pro děti, nějaké domečky, chýše, cokoliv, velmi příjemná věc, ale dá se to udělat mnoha způsoby a na vás je to rozhodnutí, co opravdu potřebujete. Jestli potřebujete jednoduché řešení, které si dokážete sami obměňovat, nebude drahé, dokážete si ho obměnit a rekonstruovat třeba sami s pomocí rodičů, s pomocí celé komunity, anebo jestli potřebujete nákladné řešení, které bude vyžadovat vysokou investici na začátku a za několik let ta životnost odejde a bude důležitá a potřebná nákladná rekonstrukce, kterou si nedokážete udělat sami a bude muset na to nastoupit nějaká stavební firma. Takže zase princip udržitelnosti, na začátku si říct, co je pro vás důležité a co jste schopní vlastně své pomocí nebo s nějakými investicemi, které máte a víte, že budete mít, tak jste schopní udržovat a využívat. Tak a já tady budu mluvit o již konkrétních příkladech, co třeba ta recyklace znamená. My se na tu recyklaci můžeme kouknout před tou obnovou zahrady a po. Když se na tu recyklaci budeme koukat po, to znamená, nebo tím jsme tady chtěli říci, že v případě, že budete vlastně plánovat obnovu, ty prvky, které do té zahrady vlastně budou navrženy nebo o kterých máte představu, že by tam měly být, by měly už u těchto prvků byste měli uvažovat, jak s nimi budete pracovat do budoucna, protože každý prvek má nějakou určitou životnost. A i vlastně ty sofistikované herní prvky do 10-15 let dožijí a vy vlastně budete řešit, co s nimi. Jestli tam ten prvek zůstane a nahradí ho nějaký jiný, nebo ho odstraníte, nebo dojde k nějaké repasi. Což samozřejmě vyvolává zase otázku peněz, kde na to vezmeme a podobně. Takže už při té plánované obnově byste měli vlastně počítat s tím, jak bude s těmi prvky nakládáno po té době, až dožijou. Já se kom zaměřím na příklady recyklace před obnovou té zahrady. Tak samozřejmě v rámci té recyklace můžete využít všechny přírodní materiály, které na té zahradě najdete. Mohou to být už několikrát zmiňované větve, prkna, kmeny. To jsou všechno prvky, které můžete zrecyklovat a které můžete vlastně které můžou mít v té zahradě novou funkci. Ale vedle těch přírodních materiálů to mohou být další materiály. A já tady vezmu příklad mateřské školy v Českém Brodě a ukážu vám, jak se tam například s tou recyklací pracovalo. V té zahradě bylo celkem asi 230 takovýchto betonových dlaždic. Odvést všechny tyto dlaždice by vlastně stálo strašně peněz. A architekt, který nastoupil do toho projektu, se rozhodl, že vlastně ty dlaždice využije a zakomponoval je téměř do všech prvků, které v zahradě vznikly.
První prvek, který tam vznikl, byly truhlíky. Každá budova vlastně má terasu. Kolem té terasy byl původně takhle po té celé délce bylo zábradlí. Architekt se rozhodl, že vlastně to zábradlí odřízne, z betonových dlaždic udělal obrys truhlíků, které se pobily dřevem, a dneska vlastně děti mohou z teras rovnou vlastně mohou ty terasy využívat rovnou k pěstování. Dále se použili na zpevnění svahu a vzniku vlastně takového sezení, jakoby takového malého amfiteátru. Takhle to vidíme z detailu, kdy vlastně se naskládali na sebe, drželi ten svah, který je za ním, nahoru dal truhlář jenom pár vlastně prken a vlastně dneska to slouží jako takový amfiteátr. A z toho amfiteátru se koukají na jeviště, které má taky základy z těch dlaždic, a zase tam truhlář pouze vlastně použil kryt ze dřeva. Jinak tohle je molo, které může sloužit jako jeviště, ale vlastně také jako odkladová plocha nebo opravdu sluniště pro děti, které se koupou tady v mlhovišti. Ty dlaždice byly použity v zahradě také dále jako šlapáky. A také se vlastně použili na stavbu hliněného domku. Takže základ toho hliněného domku je opět z těch betonových dlaždic. Tady ještě jde vidět, jak jsou použity jako šlapáky vlastně v té zahradě. Takže velká část prvků vlastně byla postavena z těch dlaždic. Zrecyklovaly se všechny herní prvky, které té zahradě byly. Byly tam klasické, typické průlesky a vlastně architekt řekl, že by to byla škoda. Když té zahradě jsou, tak se tam nechají dožít. Došlo k přemístění těch prvků podle vlastně požadavků školy. Ty prvky se mírně repasovaly, upravily dle potřeby, ale všechny zůstaly zachovány. Zachovány dokonce zůstaly i takovéto různé konstrukce kovové, které tam byly od 70. let, jenom se jim dal třeba jiný hábit. Jenom takhle jednoduše se upravili, přetáhly se přes to plachty a vznikly domečky, zase řádově stovkové položky. Některé herní prvky se staly galerií, výstavní plochou a podobně. V Českém Brodě se také vlastně v rámci jednoho dopoledne zrekonstruoval veškerý mobiliář, který tam byl. Opět rodiče s učiteli a s dětmi vlastně očistili ty staré konstrukce, natřeli je a pak pod vedením truhláře vlastně veškerý ten mobiliář zrepasovali. Takže to může být takový příklad recyklace, protože všechno, co na té zahradě máte, se dá nějakým určitým způsobem a za relativně malé peníze vlastně vrátit, dát se tomu život. Když se bavíme o udržitelnosti zahrady, tak jsou velice důležité vlastnosti, které by ta zahrada měla mít. Je to snadná obnovitelnost, variabilita, a měla by to být vlastně ta zahrada, o tu zahradu byste měli být schopni se starat sami a sami ji dále posouvat dál. A opět jsou to vlastně takové prvky, o kterých jsem tady mluvila již na začátku. Takové ty jednoduché prvky, které, ze kterých můžete vytvářet různé stavby. A vy ty stavby si můžete sami velice snadno obnovit. Vy ty stavby můžete různě proměňovat. Každý půl roku ta stavba může vypadat jinak. A to jsou ty prvky, které vlastně můžete s těma dětma nějakým způsobem dotvářet. Jsou to prvky, které jsou pořízeny většinou z přírodních materiálů, které se dají sehnat buď zdarma, nebo za velice nízké náklady. Tady například partnerství v Českém Brodě, skauti jsou partnerem školky a v rámci dvou víkendů natrhali pro školku lískové pruty a pak ve spolupráci s rodiči tam vznikly vlastně takovéhle hatiny. A ty hatiny samozřejmě stárnou, sesychají. Ale ta školka si takovou akci může udělat znova a může si to třeba vyplést něčím jiným. Bude záležet jenom na nich. Opět, zase takové ty tvořivé prostory, ta kutiště, zase ta variabilita tam může být v těch prvcích, se kterými na tom kutišti pracujete. Tady například je příklad z mateřské školy u Uranie, kde se vlastně udělala taková akce, že každé dítě si mělo do školky přinést kámen. A z těch kamenů pak vzniklo ve spolupráci zase s rodiči ohniště.
a taková vlastně zpevněná plocha, kterou si vlastně utvořili sami. Ty děti si každý ten kámen pomalovali, uložili se ho tam a vznikla krásná plocha vlastně ohniště. A to jsou opravdu ty prvky, které by tu zahradu měly tvořit. Protože jsou to prvky, které vlastně jsou nenáročné na to pořízení. Jsou to prvky, které nejsou náročné na údržbu. Jsou to prvky, které vám umožní tu variabilitu, tu proměnlivost té zahrady. Do té skupiny mohou spadat i prvky, které mají třeba trvalou konstrukci, ale to je vlastně to černé, to je vlastně kovová konstrukce, ale ten výplet, jako jsou tady ty tyčky, může být udělán z čehokoliv. A vlastně v mateřské škole u Uranie vlastně ten výplet už začíná dožívat, protože děti si s tím samozřejmě hrajou, vytahují to a už je plánovaná vlastně akce s rodiči a bude se dělat třeba ten domek úplně nový. Tak a samozřejmě pokud víte, že děláte třeba spoustu akcí a neděláte je vlastně úplně jako pravidelně, nebo tam nechcete mít nějaký stálý prostor, jako třeba v mateřské škole Vodnické, kde vznikl amfiteatr, můžete k tomu amfiteatru nebo k té scéně přistoupit takhle jednoduše. Není opravdu potřeba vytvářet složité, nákladné prvky. Vždy se dá vlastně tvořit velice jednoduše. A viděli jsme tomu na příkladu arabské, kde opravdu mají 2-3 herní prvky opravdu certifikované, které dělal odborník, ale zbytek prvků je vlastně jenom příroda a práce s tou přírodou a přírodními materiály. A s tím souvisí naše poslední rada. Úspěšnost proměny nelze určit teď, ale až za 10 let. A my jsme sem stanovili hranici těch 10 let, protože to je hranice, kdy většina těch prvků začne dožívat. To dřevo prostě stárne a pokud budu mít zahradu plnou takových těch drahých herních prvků a vzniknou mi v rámci jedné etapy, takže oni stejně dožijí. A pak vy za těch 10 let se dostanete před otázku, co s tou zahradou. A v tom případě ta zahrada byla udělána špatně. Ta zahrada je totiž neudržitelná a vy musíte schánět další peníze na to, abyste tu zahradu znovu obnovili. Tak, máme za sebou několik příkladů, proč a jak by měla být zahrada inspirativní, funkční a udržitelná. A na závěr bychom chtěli říci, abyste se prošli svou zahradou a dívali se na ní novýma očima návazností na dnešní konferenci. Protože každá zahrada je jedinečná a zaslouží si individuální přístup, řešení a péči. A my bychom vám chtěli vlastně popřát, abyste našli ke své zahradě cestu a aby se vám podařilo rozvinout její potenciál. Hodně štěstí. Děkujeme za pozornost.